Nazár, že je Patragon, vítám vás u 21. dílu z Empire za Konfederaci Marata. Já vás opět vítám u dalšího pokračování a my jsme v minulém díle si dali námořní bitvu, dali jsme si bitvu o Prešpurg, kde jsme zničili Maďary. Tudíž, pokud jste neviděli předchozí díl, tak se rozhodně podívejte. Už teď můžete vidět, že naše tři armády jsou na cestě, kde jsme s Polsko-Litevskem vyjednávali, tvrdě vyjednávali průchod přes jejich území, nabídli jsme jim nějakou technologii, nabídli jsme jim peníze a mohli jsme konečně vyrazit. Takže tři naše armády nejsou úplně teda top udělaný, ale já teď nemám jako moc čas někde verbovat 6 dílů a dát to nějak dohromady. Takže budeme doufat, že nám tohleto bude bohatě stačit na to, aby jsme urvali tady spojený provincie. To znamená, že v dnešním díle budeme bojovat teda proti spojeným provinciím. Budeme dokupy dávat flotilu, kterou jsme si dali dokupy, nebo dáváme dokupy. A pojedeme sem do té madagaskarského průlivu, kde budeme chtít zabrat další obchodní stanice. Jinak tohle to máme komplet teda zabraný, Brity jsme teda vymlátili, ale jediný, kdo nám sem teda vstoupil, tak jsou samozřejmě Benátky. Ale já už jsem tak nějak koukal na vztahy. Benátky plus 111, což je pecka. Francie plus 159, Polsko-Litevsko 41, Rusko 50, Španělsko 173 a Švédi plus 85. Takže by se nám nemělo vůbec nic stát. Já ještě teda, abych na to nezapomněl. Přátelé, co sledujete tady tu sérii, prosím, jestli je možnost si zahrát za rytíře svatého Jana nějaký mod. Byl bych vám moc vděčný, kdybyste to teda zjistili, případně mi dali vědět, co a jak a kde. A mohli bychom si tady to dát třeba na nějakou stream sérii. Bylo by to zajímavé, protože oni evidentně začínají jenom s jedným městem. Myslím si, že by to bylo docela hardcore a že to třeba nikdo netočil, takže by to mohlo být zajímavý. Takže pokud si uděláte čas a budete tak hodný a zjistíte mi to, tak budete úplně jedinečný. Jinak díky všem, co jste sledovali minulej a ty předchozí díly furt dokola, tak děkuju. Případně, když to oceníte, samozřejmě pozvednete tento kanál a pozvednete všeobecně tuhle sérii. Takže děkuju moc krát. Tak jo, já to nebudu teda protahovat. My jsme si teda všechno, pokud se nepletu, poslali. A měli bychom teda... Za jak dlouho vy budete? Já to tady nezjistím asi, co? Já to tady takhle nezjistím, což je škoda, že vám to neukáže, za jak dlouho třeba oni budou, ale já myslím, že tak dvě kola budeme ready a tady to třeba to schytalo úplně brutálně, jo? Potřebovali bychom ještě sem dát další tři lodě, ale ty už tam máme přichystaný a další lodě stavíme, takže by to mělo být v pohodě. Dobrý, tak jo, dáme si konec tahu. Všechno jsme si naklikli, všechno jsme zkontrolovali, ještě jsem se chtěl podívat na technologie, ale tam už to mají tak jasně daný, že už to dělají podle sebe. Jo, podívejte se, kolik je toho v Amsterdamu, ale ono i v Kolínu. Toho jako je brutál. Což jsem zvědavý, jestli urveme, ale zase si budeme mít tu početní převahu, která nám tam jde, tak by to nemělo být zase takový problém. Já přemýšlím, že bych jim tam dělal nějaký sabotáže. A stále je dobrý, že Španělové s Francouzema jsou stále míru. To by bylo docela jako špatný krok, kdyby mezi sebou začali válčit. Hlavně já bych se musel přidat na nějakou stranu, takže prosím, nedělejte to. Tak, ale jsem rád, že nás teda Polsko-Litevsko poslalo, nebo dovolilo projít přes jejich území. Tak, Janov. Aky by nebyl špatný Janov, ale mě by spíš lákalo něco, aby jsme z toho něco měli a nějak jako udělali něco hezkýho. Prostě z jednoho města něco dobít by bylo úplně jako brutus. Tak, jak to tady vypadá? Tohle máme ready, to znamená, že my můžeme, teoreticky nemůžeme nic, protože my čekáme na tu flotilu. A ta bude za jak dlouho? Ta bude za... Hele, ona už je to hotový. OK, tak jdem. Já myslím, že klidně vás tam můžu rovnou poslat, ale počkej. Já nejdřív tebe vyšlu sem, nebo vás tam pošlu stejně. Hele, asi vás tam pošlu, protože tady stanice máme přece obsazený, takže je to zbytečný. A tady se nám loď dělá, mohl jsem tam teoreticky počkat, ale...
Ale co už? Tak, ty frč. Je to takový úděl, že musíte potom koukat na to, jak posílám lodě, jo? Není to asi úplně nic jako zajímavého, ale zase byste to dělali taky, takže... A tohle bychom mohli dát rozšířit. Nejsem asi jediný, kdo si s tím takhle vyhrává a je to fakt potřeba. Tak, ty pojeď. Tak, rovnou to nahrazujeme a stavíme další loďky. Díky tomu, že teda dělám furt ty loďky, tak nemůžeme teď nic stavět, ale já doufám, že nás ten obchod nebo ty další stanice nakopnou k něčemu. Ale super, tady máme dokonce dvě. Takže pojeď. Tak, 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 takže tohle to máme vyřešený, máme ještě 2600, což si úplně nejsem jistý, že tady můžeme něco udělat, ale dáme si tady veřejný pořádek a dáme si vlastně ještě tu prestiž trošku zvedneme. Jinak bohužel nám umřela bývalá panovnice, takže máme Tarabaj druhou jako novou, ale když se podíváte, jak je schopná, tak jsme o nic nepřišli. Máme dokonce i lepší. Tak jo, hele, tohle to máme vyřešený, my teda jdeme rovnou tady zaútočit, nebo alespoň to tady zkusíme teda oblehnout. Já zkusím teda ještě sabotáž nějakou 10%, to je hodně málo. To je hodně málo, ale ty tady počkej, já potřebuji zjišťovat, jak to tady probíhá. Hele, klidně zkus 63%, úspěšná mise. Oni už mají tu švýcarskou pěchotu, no, ta je hodně zajímavá, hodně dobrá. Tak, pojď to oblehnout. Odmítnutá. Budeme teda obléhat. Ty tam rovnou poběž. Takže my už tam posíláme teda ty dvě armády, které jsou a zjednou teda obléháme. Doufám, že na mě nezautočí, ale neměli by. Loďky teda máme postavený. Je něco, co tady ještě musíme udělat. Abych tady potřeboval vrátit. Jak to tady vypadá s váma? Super. A super. Dobrý, takže bychom měli získat další peníze. Takže tohle to máme. Jak to, že tohle máme zase zbouraný? Kurně, kdo mi tady furt chodí, ty vole, na ten perník? Jo, tohle se nám dělá. Tady by se nám to mělo sklidnit, takže příštím kole to teda opravíme. A jdeme dál. Tu technologii zase jsem chtěl. Kurník šopa patragonskej. Dobrý. Spojený provincie, co udělaj? Ale zatím tu armádu neposílaj. Ani na mě nezautočili, což není dobrý. Ale já se podívám, nevím na co čekám. Jestli tam mají opevnění nebo nemají. Pokud ne, tak na ně zautočíme hned teď. Pokud mají, tak asi budeme vyčkávat, protože se mi úplně do toho jít nechce a oni nevylezou. Z toho mám trošku furt ten respekt. Prostě se mi nechce zbytečně tam umřít. Sami jste viděli, že britská armáda, když se nám vylodila a snažila se líst nahoru, tak nám tam stačila kolikrát i domobrana, aby jsme je pobili. A co si myslíte, že udělají s našima chlapama? Tady vy nevím, co děláte. Vy byste měli postupovat na druhou stranu a furt se stahujete k hlavnímu městu. To úplně nechápu, ten váš krok. Co v tom úplně vidíte za smysl, ale... Hele, Gruzie tato drží. Podle mě ani spolu už úspěšná mise. Zkus vraždu, 46%. Nalezen agent, to vůbec nevadí, hele, to vůbec nevadí. Technologie, kdyby vás to zajímalo, tak my si tady děláme tkalcovský stav, nadírné štítky. Pak si tady děláme teda palbu za postupu, uvidíme, jestli to bude fungovat. Pak si tady děláme teda zásobování, což je přesně to, co potřebujeme, aby jsme měli armádní radu. A pak tady děláme teda potraviny, což nám zvýší morálku během boje, což je super. Flotily jsou teda na cestě, jednotka najata, já si myslím, že klidně tě můžeme poslat sem. Nesmím úplně na to zapomenout, vy tam frčte, já furt věřím to, že to tam dobijeme, jo? Že to nebude žádná ostuda. Super, takže tohle to máme vyřešený. Já si ještě pošlu teda tyhle ty flotily.
frč. A frč. A ty to tady budeš zatím teda hlídat. Myslím si, že není to moc, ale 4 jednotky by taky dokázaly něco ubránit a my tam budeme samozřejmě posílat další. Příjem 10 000, což není úplně špatný. Jdeme kouknout na tohle, jestli můžeme fightit nebo nemůžeme. Hele, nemůžeme. Mají tam opevnění, chlapci. 4 kola, dobře. Já si myslím, že tady to je to samý. Takže ty půjdeš někam sem. A ty půjdeš tady z vrchu, ale spíš to bude jenom tak jako, aby se neřeklo. A ty bys si mohl zkusit zavraždit zkus 31%. Nalezen, nevadí, zůstaň tady. Zůstaň tady. Tak. Jo, můžeme to, super. Můžeme to opravit, já už jsem se lehl, že jsem zase utratil peníze veškerý. Dáme sem nevěstinec. A sem si dáme ten ašram. Tady si dáme taky nevěstinec. Spokojenost, prachy, prestiž. To tam necháme. Cesty máme teda všude, což je dobře, můžeme se rychleji pohybovat. Tady máme taky, tady máme taky. Všude našoupeme ten nevěstinec, aby jsme měli. Aby nám to dalo ty výhody. Jak jsme na tom zde, tady jsme na tom dobře, takže to můžeme taky rozšířit. Taky rozšířit a tím jsme zase opět skončili. Ono to jako fakt docela stojí ranec. Tohle to všechno, kdybychom měli tu dvacku, tak jako se dá víc budov najednou udělat. Tohle mě štve, že musíme čekat, no. Máme dvě děla, teoreticky bychom to tam dokázali postřílet, ale my si počkáme, až na nás zautočejí oni. Flotily jsme teda vyslali, tam si užijeme bitvu proti pirátům, jestli to teda budeme muset fightit. Podívejte se, jako Briti mají hodně velký jednotky, jo? Nebo velký armády, musíme si dát pozor, aby se mi nikde nevylodili. Asi tam nějaký jednotky pro jistotu ještě udělám. Ať už se nikdy neopakuje to, co se nám už dvakrát, třikrát, čtyřikrát stalo. Už takovou ostudu nemůžeme dopustit. Ale mě to nevadí. Přes moje území můžete chodit, kamarádi. Já jsem váš samozřejmě největší momentálně fanda a mám určitě taky vyvěšený nějaký vlaječky tady. Ty oni prostě nezautočej, no. Tam je nejhorší, že my tam budeme čekat 3 kola a oni teprve potom na mě zautočej. Oni si mě prostě vždycky jenom takhle vychutnávají. Ale my bychom mohli oblehnout teda ty další města a někde prostě ten boj bude za každou cenu a měli bychom to i vyhrát. I když teda ta švýcarská jako pěchota, ta je jako brutál. To se obávám, že jako oni vystřelejí jednou, dvakrát a mě už se to tam bude trošku hroutit, takže do toho budeme muset jako sakra využít tu naší jízdu. Tak, super. Úspěšná mise. Flotila nějaká tam dorazila. A tady nejhorší, že... Hele, já bych to mohl oblehnout. Co vy tady máte? My bychom to mohli oblehnout komplet všude, přátel. A my tady, jak to, že tady nemáme jednotku? Jak to, že mi chybí jednotka? Protože mi umřel generál samozřejmě, že jo? Hele, zkus... A tam to bude bolet. Zkus. Zkus. To ještě horší armáda. Jako když se nám poštěstí, budeme mít 3 bitvy a rovnou je zničíme, jako což by byl masakr. Tak. Je to tady. Takže zkoukneme. A je to tady. Je to tady. Jako asi nás to bude kapánku bolet, no.
Jdeme na to. Bitva proti pirátům. Bitva proti pirátům je zde. Hele, my potřebujeme jednoznačně vás dát takto, abych věděl co a jak. Vy budete tady vzadu. Tebe si ale pro jistotu nechám tady vzadu. Tak, frčte. Frčte. Trošku zrychlíme. Co vy tady? Jo, vy jedete jenom takhle rovně, jo. Dobře. Hele, mohli by mít sníženou morálku. Vy zkuste, přátelé, plout přímo sem. Nebo zkusíme takto. Zkusíme takto. Vy zkuste přímo sem. Tak, zkusíme znova zrychlit. Tak, moment. S váma a rovnou potom budu chtít... Co tam jako překáží? Co je tam špatně? My potřebujeme potom teda dát rozhodně tebe, ale to stačí potom jenom kliknout. Lodě jsou teda na cestě. Doufám, že to teda vyhrajeme. Jako vypadá to, že jako zase poměr sil mají daleko lepší jak my. Což úplně zase nechápu. No, uvidíme, necháme se překvapit. Tak, ty jsi úplně vepředu, ty to asi nejvíc chytáš. Ono je pravda, že tady máme čtvrtou třídu, no, kterou bychom potřebovali nahradit. Tak, zkus. Vy jste na cestě, vyplujete. S váma bych to potom mohl prokřížit. Ale bych potřeboval s váma jet někam takhle. Tady jsme docela daleko. Myslím si, že úplně tam nedostřelíme, ale můžeme to zkusit. Tak jeď, ale. Obávám, že jsme toho teda jako moc neudělali, ale třeba to něco udělá. Tak, zkusíme to trošku teda takhle vohnout, ještě, tak. Zkus. Wow. Bolí to. Zkus to skrouhnout. Vy zkuste teda plout sem. A vy jako laskavě třeba zkuste dělat, jako já nevím. Zkus to natočit. Ale jedna loď už prchá, což je pěkný. Ještě bych teda potřeboval to skroutit víc a zkus rovnou to rozstřílet. Hezky. Tak, ale jeďte, borci, vy jste fakt jako pomalí. Je to fakt pomalý. Jako na to, když byste si s tím chtěli vyhrát, tak úplně jako jo. Ale jinak je to strašně pomalý. Což se dá čekat prostě, no, nevím, co čekám. Hezky. Tak, zkus plout dál. Tak, zkus to tady trošku nakroutit. Vy teda jedete extra pomalu, ale dobře, budu to omíjat furt.
Tohle to zkusíme, hele, jedna loď teda prchla, uvidíme, jestli se vrátí. Obávám se, že ano. Zkusem. To tady zkus teda proplout, protože se potřebujeme s tebou tady dostat. A vy zkuste někam sem. Hezky střílej, hezky. Dobrý, střílíme. Tohle to bychom měli. Zkus plout dál. Je, ale zkuste okamžitě teda plout, prosím. Tohle tamhle jsou další lodě. A to je jen tak jednoduchý. Se další se vrátila. Tak, ty zkus střílet, vy jedete, sice pomalejš, ale jedete. Jeď. Uši, ale jeď. A zkus to otočit, protože bychom mohli ještě sundat tuhle tu loďku. Zkus střílet. Jedete, to je dobrý. Dobrý. Pokračuji ve střelbě. Krásná práce. Tyhle, dobrý masakra. Toč to. Toč to. Himmel, Herrgott. Ale jedna loď už nám prchá, to není vůbec dobrý. Jeden. Dobrý, ale dvě lodi už nám prchají, to není vůbec dobrý. Zkus to točit. Třeba tyhle ty ještě pozabíje trošku. Tohle nám taky zdrhlo, jo? To si já srandu, ne?
Pojď. Super. Zkus to kroutit. Ty kráso. Dobrý, další loď nám prchá, to je super. Zkus. Zkus. Zkus to nakroutit. To hodně nám toho pomůže. Udělal. To zkuste kroutit. Tak ale jedem. Jedem. Třeba další loď nám zdrhá. To je dobrý. Kruť. Podle mě trefíme tuhle loď, ale zkusíme. Hezky. Krásná práce. Krásná práce. Krásná práce. Ty brdio, to je zmatek. Trefy, tak se jí zbavíme. Zkus to kroutit. Kruť. Hezky, hele, už to vypadá, že to vyhrajeme. Trošku poníčili svoje, ale to vůbec nevadí. Ale vypadá to, že jsme vyhráli. Hezky. Přátelský admirál. Mazec. Fakt mazec. Uf.
Fú. Jak můžeme vědět to, co jako máme a nemáme? Jo, takhle. Beru. My můžeme jako tohleto třeba ještě vzít? Jo, můžeme. Super, nice. Takže, přátelé. 154, jako ty mi bereš docela dost. Galeona, Galeona, Galeona. Tebe nepotřebuju. Kurně, těch lidí je docela líto. ...334, jo. Náklad na žolt. Jako není to úplně nic ideálního, ty lodě, jo? Co se jako týká, ale možná bychom mohli... To nemůžeme ani pospojovat takhle, což je škoda. Hele. Tebe bychom klidně mohli tady nechat. Tebe bychom mohli tady nechat. Aha, tady je Janov. Tenhle ten zbytek bych asi... Tohle si nechám. Tohle dáme pryč. Palební síla 370, kurník, tyba, to jsou lepší lodi jak moje. Ale potřebuji opravit, já to opravím. Síla trupu teda je marnota. Tohle je dobrý. Tohle je dobrý. To bych nechal. Jsou zkušený lodě, kurník. Hele, stáhneme něco domů. Jedete domů. Něco s tím vykouzlíme. 8000, takže ten příjem samozřejmě nám teď jako hodně, hodně klesnul. Což se tak nějak dalo očekávat. Možná nějaký rozpustíme. OK, pošleme další lodě. Jako je mi to líto, ty lodě jsou dobrý, ale asi jako to pro mě je dost zbytečný, abych živil jako takový ranec. Což teda bohužel, já radši budu živit ty svoje. Tak, tady další. Tady na verbu další. Jako ty pirátské lodě prostě špatný vůbec nejsou, ale nevím, jestli do toho chci dávat takový peníze. Mají teda slabší trup než my. Jako to si můžeme rovnou říct. Třeba si myslím, že tady třeba ta loď je naprosto zbytečná. Takže přemýšlím, že tebe potopím a šoupneme sem jinou. Tady máme další lodě, který bychom měli vyslat někam jinam. Uvidíme, hele. To ještě nějak pořešíme. Mě spíš zajímá tady ty místa. A rozhodně tam šoupneme na prachy. Tady ještě 3 kola. Tady si počkáme. Dáme konec tahu. Uvidíme, co nastane v tomhletom kole. Jestli budeme muset bojovat nebo ne. Nějakou bitvičku jednu bychom si mohli dát a zisk jednoho města. To si děláš srandu.
Amsterdam, přímo Amsterdam. Já to zkusím. Jako získat Amsterdam není vůbec špatné. Není to vůbec špatný. Získáme zase peníze navíc. A pokud to nedobijeme, alespoň ztráty uděláme. Musíme to brát pozitivně. Počasí, věřím tomu, že bude pršet. Jasně, mlha. Takže uvidíte zase klasický prd. A děla máme naštěstí. Takže bych to viděl, že kudy půjdem. Půjdeme tudy. Ale tebe dáme sem. Tebe dáme sem. Mezi to dáme dvě jednotky prozatím. Další šoupnu. Takto. Tak. Tebe šoupnu. Takto. Máme hromadu jízdy. Tak. A mám vás, chlapi, jo. Tak s váma to budu muset krájet. Dobrý. Je to všechno? Je to všechno. Jdeme na ně. Zkusíme trošku zrychlit, co se bude dít. Ale my jdeme dopředu. Nebudeme čekat. Jdeme do nich. Běžte sem. Jízda je na cestě. S váma bych mohl jít taky kupředu. Hezky mě trfili. Zkus střílet tamhle. Zkus střílet tamhle. Jdeme do nich, jdeme je strestat. Doufám, že to nějakým způsobem ustřílíme, plus umlátíme, koukám, že tam posílají další, mají tady jednu řadovku. Trošku zrychlíme. Šance na to, že zvítězíme, jako moc není, ale... Nebo je to vyrovnaný, dobře, nebo hrát na city. Hele, s váma bych chtěl docela... To dát sem. Modlí, ty chrápeš, když o tom já natáčím. Aby si spala v noci, jako to dělají všichni, tak jsme vyhráli. No jo, prosím tě, no. Tam ještě kupředu. Jdeme tady trošku zcvaknout. Jízda je na cestě, vy půjdete sem, protože půjdete vraždit. Aj, hezky. Jste měli zvládnout kupředu, tak ale musíte běžet. Fight, fight, fight. Super, super, tohle máme vyřešený, tady si potom stoupneme. Předu, běžte se připravit. Tady jsme to zničili, což je pěkný. Zkuste se stáhnout. Jezdecký pluk, zkuste zlikvidovat.
Výborně. Můžete se připravit. Můžete se připravit. Co máme tady zase zmatek. Ale nepřátelský generál je mrtev, to je dobrý. To je vždycky dobrý znamení. Ústup. Fight. Dobrý, dobrý, dobrý. Zkuste jít sem. Tyjo, neděláme jim takový velký ztráty, jak bych si jako přál. Dělej, ale jdeme. Střílej, střílej. Myslím si, že tam pošlu jedny kráječe, kteří se o to mohli tak nějak postarat. Tamhle to je co? Skoti. To si musím dát pozor. A do nich. To byste měli rozšvihat, jak nic. Vy přestaňte teda střílet. Přestaňte střílet. Nádherná práce. Pojď zpátky. No, hele, že by to úplně dávali. Se jako říct úplně nedá. Tak si zabijeme svoje, no. Se nedá nic dělat. Tohle bude těžký panstvo. Tohle bude hodně těžký. Můžete fightit. Musíte fightit. Střílej. Střílej. My to normálně nezvládli. Oni to normálně nezvládli. Můžete se přemístit, tady jste to krásně zvládli, to je dobrý. Můžete do něj fightit, kurník, tohle musíte dát. Hezky, střílíme jim dozad, což je pěkný, ale... Ale bolí mě to asi víc, jak je. Zkuste to trefovat. Zkuste to trefovat. Zkuste jít do nich. Ty tady počkej. Do nich. Jo, tohle to jsme teda rozstříleli. Krása, pokračuj. Běžte fightit. Vy tady teda zůstanete. Vy běžte fightit.
asi nám tady něco pomře, no. Ale doufám, že dáte. Jo, to dáme, to dáme. Co je tohleto řadovka? To urvem. Střílejte ale, zkuste něco trefit. Tohle to taky zvládáme něco, že by nám extra umíralo. Ty, koukám, že dostáváš, dobře. Jdeme dál, pokračujeme skrz ně. Ale už jim to zdrhá. Oni ztratí hlavní město. Hezky, trefuj to, trefuj to. Co tady mají vzadu ještě? Dělostřelectvo a měšťani. To už je easy. Tady je řadovka. Pryč. Myslím, že radši... Zkus to tam do nich poslat. Měšťany bychom měli umlátit. Tohle nás bolí asi. To mě asi bolí. Dobrý, už se jim to prolomilo. Jdeme dál. Už poslední jednotky. A jdeme na ten zbytek, my se to prostě nebojíme, jdeme na blízký fight. Vy jste tady, krásně to drtíte. Vy jste tady, jedny nám teda zdrhly, evidentně, nebo nám padly komplet. K tomu ještě jízda do boku. Jo, to se mi líbí, kůrník. Tohle máme taky vyřešený, potřebovali bychom to tady zabrat. Že nám to tady prchlo, zkusíme tady na ně zautočit. A tady jsou ještě muškety. Naše jízda teda brutálně dostala. Jdeme, jdeme, jdeme. Do nich. Čau, bambino. A máme výhru. Yes! Hrdinský vítězství, to je přesně to, co jsme chtěli. 1911 jich padlo, nám padlo 954 mužů. Furt jako... Jsme se dostali, přátelé, až prostě sem takhle daleko, což je pěkný. Tohle už bude horší, no. Tohle už bude horší. Že bychom se to nechali na příště, nebo to uděláme teď. Já se obávám, že oni na mě zautočí ještě tam, ale tady to bychom si mohli získat. Dáme, uděláme trošku delší díl. Takže Amsterdam dobijeme. Co to je zase za pozice, kurník šupa? Hele, já chci všechno dát pryč. Protože mě zajímá, kde budeme mít jakou pozici. A samozřejmě tady úplně není úplně skvělý místo, ale zkusíme. A jo, něco vidíte asi. Je to úplně zázračného, ale něco vidíte. Tak. Vás dáme sem, vás dáme takhle tu stranu, tak, dáme sem, tebe dáme sem,
Ale mám ještě jedno dělo. Jízdu si dáme tady bokem. A to je všechno? Dobrý. Tak, hoši. Běžte do nich, to byste měli zvládnout. Dovedete odsaď. OK. Dobrý, na pohodu. Já samozřejmě s váma nikam nehnu, že? To je jasný. S vás můžeme složit. A vy zkuste taky střílet. Ale tady to jim zdrhlo. Super. Tak tím pádem vy můžete jít krásně sem. Super. Myslím si, že s tebou můžeme jít klidně vraždit. Ty bože, mě trefil. Kdo mě to trefil? Tak jdeme. Počkej, počkej, magoři, stáhnout. Jeďte. Dobrý, jízda je fuč. Ale teď tamhle do zádu, ať nám tady nelítají do zad. Připravit. Ty už jsi na cestě, běž to tady zlikvidovat. Taky bych blikal, kdybych tohle viděl. Hezky, jak to tam ještě máchnou, to je super. Dobrý, vrátíme se zpátky. Můžete se postavit. A s váma půjdeme někam sem. A k tomu vás dáme sem. Tak, tady byste měli být teda ready. Připravte se, začneme to likvidovat. Jedeme. Uvidíme, jaký jednotky budou teda nakonec silnější. Ale zkusit pryč, se mi nelíbí. Zkus to tamhle teda střílet. Zkus to taky střílet. A zkusíme zrušit jejich děla. Měli bychom mít jízdu jako daleko lepší, tak snad. Zkusí tam na tu druhou stranu, tam to bude asi hodně hořet. Dobrý, jedem.
nám to tady hoří. Střílej ale. No. Švýcarská pěchota, jim toho chodí čo na tím, ale musíme jí fightit. Nedá se nic dělat. Potřebujeme si pomoct jízdou, jestli chceme vyhrát. Můžete fightit. Fightit, prosím. Dragouni, na to se musíme připravit. Tak, fajtěte, fajtěte, fajtěte. Kam ty jdeš, Magore? A kam ty jsi šel? Já jsem vás tam poslal už před hodinou. Dáváme jako pěkně, tamhle nám to zdrhlo. To není dobrý. Dragouni, jo. Přeskočit sem. Tady to už byste mohli sakra zničit. No jo, držíme to, držíme to. Co vy děláte, chlapi? Jo, vy jste se sedli. Aha. Si říkám, co se to tady děje. Pravit. Co ty, držíš to? Držíš to. Třeba naše jízda není schopna to tam pomlátit, to úplně čumím. Likvidace, likvidace, se tohle. Kartáč. Fight. Fight. Hezky to schytal. Do kulí. Tak, co vy tady? Jak vám to nejde? Co je tohle zase furt, co mě tady pronásleduje? Himmel, Hergot, stáhněte se. Pokračuj. Tady jen to zdrhá. Super. Fajti. Dobrý. Tohle to bychom měli. Jdeme fajti dál. Tak, přestaň střílet.
Vy laskavě pojďte. Tady máme ještě nějaký děla. Ty naši střelci to normálně ustřílej. To čumím. Sice jako krvácíme, hodně krvácíme, ale... Nádhera, to je ono. To, s kým je tam schodil, ale on se ubránil nakonec. Tak to je velice pěkný. Super. Tak jo, ještě zlikvidovat tam ty poslední zbytky. Co je tohleto tady zase? Jedem, ale. Jedem. Tohle to máme. Běžte fajtit. Běžte fajtit. Tak, máme konec. Jste nestihli ani rozbalit, hele, vánoční dárek, co jste dostali. Já mám radost. Krásná práce. Nádhera, to je ono. Tak, a tohle to si odbojujeme příště, protože příště sebereme všechny města. Já doufám, že se vám tyhle ty všechny bitvy líbily. Dneska byl teda extrémně nabitý díl, co se týká námořní i pozemních bitev. Tudíž hoďte tam prosím ten palec. A doufám, že se vám to bude líbit. Tak jo, mějte se hezky a zase příště. Ahoj.